Krásný den, vážení diváci, vítám vás u sledování 1. květnového vydání Karvinského expresu. V následujících 10 minutách se podíváme, jak v Karviné oslavili taneční skupiny Den tance. A také se dozvíte, jak funguje provoz bioplynové stanice. Tak se dívejte až do konce. V areálu skládky v Horní Suché funguje provoz bioplynové stanice. První svého druhu v Moravskoslezském kraji a jedné z mála v Evropě, která využívá nejmodernější technologii mikroturbín. Zařízení slouží k využívání bioodpadu z celého Karvinska, k výrobě elektřiny a tepla. Bioplynová stanice Deposu v Horní Suché byla dokončena v roce 2016. Další dva roky probíhal z důvodu funkčnosti biofiltrů zkušební provoz. Od té doby funguje nepřetržitě a zpracovává bioodpad z celého Karvinska. Se jedná vlastně o bioplynovou stanici, která je na principu suché anaerobní fermentace. Suché to znamená, že vlastně množství sušiny v materiálu, který se do bioplynové stanice naváží, je od těch 20 do 30%, někdy 35%. Stanice zpracovává převážně posečenou trávu z údržby zeleně ve městech a obcích, domovní biologicky rozložitelný komunální odpad a štěpku. Vše putuje do haly technologie, kde jsou 4 fermentační komory dlouhé 29 metrů. Používáme k naskladnění a vyskladnění a manipulaci nakladáč kolový, který je obsluhován strojníkem. Odpad je do těchto boxů navážen v pravidelných intervalech. Tím, že jsou 4, tak každý týden jeden fermentační box se přeschladňuje. Vlastně následně se fermentační boxy uzavřou, omezí se přísun vzduchu a probíhá rozklad vlastně toho biologicky rozložitelného odpadu. Do každé té komory se vejde nějakých cca 600 tun materiálu. Všechno se musí naskladňovat i vyskladňovat strojem a aby ta efektivita výroby, vzniku, produkce toho plynu byla čím jak nejvyšší, tak to přeskladnění musí proběhnout v jednom dni ideálně, aby ta hmota nestracela energii. Co nám zbyde, takzvaný fermentační zbytek, se převeze na kompostovací plochu, kde dochází ještě k dokompostování v režimu provozního řádu kompostárny. Celou bioplynovou stanici ovládá systém měření a řízení v automatickém režimu. Během celého procesu rozkladu vzniká metan, CO2 a syrovodík. Vzniklý bioplyn je veden do sousedního plynojemu. Vrchní část se plní plynem a spodní část slouží jako skladovací nádrž pro procesní vodu. Protože z toho bioodpadu samozřejmě vzniká i procesní voda, to je takový výluh hnědý, který vlastně my používáme pro očkování toho materiálu v těch komorách tím, že ho sprchujeme jakoby zhora a zase ho jímáme u spod, kde jsou roštové žlaby a zase takhle uzavřený okruh funguje. Následně se posílá ke spálení do bioplynových turbín. Mimochodem, bioplynová stanice v Horní Suché je výjimečná právě tím, že elektrickou energii a teplo vyrábí v turbínách. Elektrickou energii prodáváme do sítě, část si spotřebujeme a část prodáme. A vlastně teplo do roku 2019 nebylo využíváno, kromě otopu samotné technologie, vyhřívání technologických místností, ale od roku 2019 máme zahušťovací stanici, která vlastně slouží k odparu skládkových vod pomocí vzniklého tepla z turbín. Jen z Karviné se na skládku Depos v Horní Suché přivezlo v loňském roce 3191 tun bioodpadu. Množství vytříděného bioodpadu, můžeme říci, že každým rokem je této komodity vytříděno stále víc a víc. Z důvodu efektivního svážení bioodpadu jsme už úplně vyeliminovali pytlový systém a zůstává pouze nádobový sběr. Občané už mají v Karviné možnost třídit bioodpady jednak u rodinných domů, kde máme pokryto asi 6000 kontejnery tyto rodinné domy. V sídlišní zástavbě máme kolem 70 těchto nádob. Oproti jiným městům zatím teda tyto svozy bioodpadu od rodinných domků spoplatněny nejsou. Stanice zpracuje až 15 000 tun odpadu ročně. Vyprodukuje 50 až 150 metrů krychlových bioplynu za hodinu. Ročně z něj vyrobí až 750 megawatt hodin elektřiny a 2600 megawatt hodin tepla.
Po krátké nemoci zemřel ve věku 61 let Miroslav Fričer, jeden z nejslavnějších a nejznámějších odchovanců karvinského hokeje. Stal se prvním Čechem, který si zahrál v utkání hvězd NHL v roce 1985. Od pondělí nebude možné využívat parkoviště pod Priorem z důvodu opravy plochy a přilehlého schodiště. Oprava potrvá 2 měsíce. Karvinské moře se stalo vyhledávaným místem odpočinku místních obyvatel i návštěvníků z okolí. Ještě před loňskými prázdninami se městu podařilo zatraktivnit toto místo písečnou pláží s moly, lavičkami a vybudovalo i cyklostezku. V rámci projektu Poho 2030 se tady také uskutečnila exhibice na motorových surfech. Už teď se chystá další vylepšení tohoto areálu. My se na Karvinském moři snažíme ten projekt dále rozvíjet. V současné době připravujeme vytrasování celého toho okruhu, je to zhruba 4 kilometry, kde bychom chtěli, aby z toho vznikla nějaká inline a cyklostezka. Řešíme tam přemostěním, že ti, co to znají v té lokalitě, tak ví, že tam je v pustě do Karvinského moře a potřebujeme se přes ní nějak dostat. Takže zrealizovat mostek není tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá, takže se na tom pracuje. Pracuje se také na tom, aby z hlediska majetkoprávního bylo vše vyřešeno. Pokud tam chceme nějaké aktivity rozvíjet, tak to musíme mít řádně v pořádku, zdokumentované. No a samozřejmě připravujeme i rozšíření pláže a rozšíření mobiliáře, který tam je. Určitě to nebude letošní léto, ale chtěli bychom minimálně na podzim s tím rozšířováním začít. Jsme dohodnuti i na spolufinancování s Moravskoslezským krajem, takže nám nějakou částkou na to pomůžou a myslím, že to zase může zatraktivnit tu lokalitu celou. Už teď mají nově otužilci k dispozici svou převlékárnu. Karvinský spolek Můza zorganizoval malou oslavu k mezinárodnímu svátku tance, který připadá na 29. dubna. Vyzval všechny karvinské milovníky tance, zástupce tanečních skupin a organizací, aby veřejnosti připomněli, jakým stylům se věnují a jaké choreografie umí. Všechny pak představil ve společném videu. Mezinárodní den tance nebyl v Karviné opomenut. Místní spolek Můza oslovil co největší počet tanečníků, aby se podíleli na malé oslavě pomocí prezentace pro veřejnost. Široká veřejnost vidí, že opravdu i ta Karviná je na taneční úrovni velice vysoce postavená a že tady je možnost tančit všechny možné taneční styly. Ten Mezinárodní den tance vychází na duben, což přesně 29. dubna, což je většinou taneční sezóna pro všechny tanečníky. My osobně jsme většinou byli na soutěžích a neměli jsme úplně možnost nějakou další akci k tomu řešit. Ale vzhledem k situaci jsme se rozhodli, že by bylo fajn, jelikož soutěže normální běžná soutěžní sezóna letos není, takže bychom mohli aspoň tímto způsobem ukázat, že stále tančíme, že stále fungujeme. Oslovené kroužky a skupiny pak podle harmonogramu v daném termínu přicházely do zázemí spolku Můzy, kde se prezentace natáčela. Možnost využili nejen tanečníci pořadatelské Můzy, ale přidalo se i středisko volného času Juventus, základní umělecká škola, Majoretky i Městský dům kultury v zastoupení Arabesek a Nicolas Dance Unico. Jejich tanec právě sledujete. Teďka jsme momentálně viděli hlavní věkovou kategorii, trénuje je Don Ox a už to máme vlastně na cvičené už z předloňska, je to vlastně starší tanec. Dnes jsme to tancovali po dlouhé době na ostro. Určitě mi chybí teďka fyzička, jo, protože jsme strašně dlouho netancovali, ale zároveň jsem strašně ráda, že už konečně měli jsme teďka možnost zatancovat na ten den tance. Ze začátku jsem si myslela, že mi to totálně vypadlo úplně všechno, ale potom, jak jsem slyšela hudbu, tak zase mi tam něco prostě najelo. A na to jsem si nespomněla, tak jsme spolu dali dokupy. Záštitu nad akcí převzal náměstek primátora Karviné Andřej Bizoň. Výsledné sestříhané video je možné sledovat na sociální síti nebo na kanálu YouTube. Z Karviné je to vše. Příště vás zavedeme například na prohlídku malé expozice. Mějte klidné a pohodové dny.